Dobrý večer, vítám vás na letošním posledním vydání našeho diskuzního a tak trochu dokumentárního webináře Nová éra Ivo Bystřičana. Protože je to webinář, který můžete sledovat i na Facebooku, ale můžete se zapojit i přímo do webináře, kde můžete potom interaktivně s námi pokládat otázky našim hostům. A také všichni ti, kdo z vás to sledují na Facebooku, si můžete otevřít již dopředu stránku slido.com, kam když zadáte malými písmeny a bez mezer heslo Nová éra, tak se s námi potom můžete podílet na vytváření takového mentálního cloudu, mentálního oblaku. Dnes se Ivo bude ptát, jak zajistit sociální smír a nekrást a jaké vyhlídky nás čekají v důchodovém věku a jak tu naši novou éru zvládnout důstojně. Pozvání dnes laskavě přijala profesorka ekonomie a rektorka Mendelovy univerzity v Brně, Danuše Nerudová, která se mimo jiné důchodovou reformou zabývá. Takže moc děkujeme a vám přeji podnětný a příjemný, zajímavý večer a už předávám slovo obou diskutujícím. Děkuji, Šimone. Dobrý večer vám všem, vážené divačky, vážení diváci, a vítám hlavně Danuši Nerudovou. Moc děkuji, že přijala pozvání, čehož si vážím. Já to představení ještě doplním tím, že Danuše Nerudová byla v roce 2018 jmenována předsedkyní Komise pro spravedlivé důchody a zároveň v roce 2020 spolu založila s dalšími ekonomy a ekonomkami platformu Koroner 20, která se měla postavit k problematice epidemie, která se odehrává. Tak přeju dobrý večer a já se chci zeptat, vy se zabýváte dlouhodobě důchody, což je jedno z nejnepříjemnějších témat, když se to studuje na ekonomce, to vím od kamarádu, kamarádek, to každý úplně jako nesnáší. Pak to nesnáší politici, protože se na tom blbě vytřískávají body v tom krátkém volebním čtyřletém prostě období. A v podstatě to nesnáší i ekonomové, protože se o tom složitě mluví, málo se s tím dá dělat, je to takový nejhůř otáčivý obří tanker, který velmi nerad mění směr. Tak proč jste si pro boha vybrala tohleto téma? Tak dobrý večer, já děkuju za pozvání, za milé pozvání. No, proč jsem si vybrala toto téma? Ono to téma si tak skoro vybralo mě a já musím potvrdit vaše slova, protože taky jsem studovala a taky jsem neměla ráda přednášky o důchodovém systému. A je pravda přesně to, co říkáte, že všichni tu diskuzi, hlavně to je téma, kterému v uvozovkách rozumíme všichni, protože do důchodu jednou půjdeme všichni, takže všichni máme na to poměrně silně vyhraněný vlastní názor, který většinou ve veřejných diskuzích všichni prezentujeme. Politici ano, neradí o tom mluví a prosazují, protože za to nejsou politické body. Takže vlastně všichni nějak tak si v tom řetězci nad tím umýváme ruce a přitom všichni potom dojdou do toho důchodu a svorně nadávají na to, že v tom důchodu mají almužnu. Já jsem před 2 lety vlastně dostala nabídku, zda bych nevzala předsednictví Komise pro spravedlivé důchody. A když jsem o tom přemýšlela, nebo respektive moje první odpověď byla, ale já vlastně vždycky jsem řešila spíš daně a příjmovou stránku, nikoli v důchody samotné, tak mi vlastně paní ministryně odpověděla, no a to vlastně jako potřebujeme, protože ten systém už se nedá dofinancovat a my se musíme pobavit o tom, kde se na ty důchody vezme. No a já, když jsem o tom přemýšlela, tak jsem vlastně dospěla k závěru, že by bylo strašně jako jednoduché si umýt ruce v podstatě
ale že pak by se nakrásně mohlo stát, že se mě jednou moje děti zeptají, proč, když jsem měla tu možnost to nějakým způsobem ovlivnit, tak proč jsem tenkrát zvolila jako jednoduchou cestu říct a řekla jsem, že prostě jsem spíš dělala vždycky příjmovou stránku a že důchody řešit nebudu. Takže tato uvaha, že člověk pokud chce něco kritizovat, tak by sám nejdřív měl jít příkladem a o něco se pokusit, jako vždy u mě zvítězila, takže jako vždy jsem řekla, že to teda přijmu. A že podle svého nejlepšího vědomí a svědomí se pokusím dovést ke konsenzu extrémně polarizovanou skupinu 42 lidí, která obsahovala sociální partnery, odborníky a všechny zástupce všech poslaneckých klubů a všech senátorských klubů. Musím říct, že pro mě, kromě odborné práce, to byla nesmírná škola manažerských dovedností, donutit tento kolektiv diskutovat konstruktivně, naprosto odlišně než ve sněmovně nebo v senátu a dovést ho ve finále ke konsenzu, což se mi podařilo, jsem za to vděčná, byla to pro mě velká škola donutit mluvit spolu politiky a experty a sociální partnery a donutit je vzájemně se poslouchat a poslouchat názory těch druhých. A proto musím říct, že za tím návrhem, který vznikl, si stojím, protože v té komisi prošel většinou a je založen na velmi dlouhých a komplikovaných diskuzích. Mně to dává naději, že minimálně ta změna architektury systému, která je v tom návrhu obsažena, že má šanci projít poslaneckou sněmovnou. Co se týče konstruktivních diskuzí, tak o to se můžeme pokusit i tady. Já bych rád vyzval vaše diváčky a diváky, aby svoje dotazy, připomínky a tak dále psali do Q&A, nebo kdo chce vyloženě promluvit svým hlasem, připojit se k nám, tak může takovou zadáním takové té zvednuté pacičky a můžete takhle do toho vstoupit, budeme určitě rádi. Vy jste mluvila o tom, že to nebezpečí, které by se mohlo týkat nás, ale zejména našich dětí, je, že ty důchody budou almužna. Já bych vám chtěl pustit takové krátké video, je to reklama hrabství, myslím snad Derbyshire v Anglii, ale z roku 85. Jo. A tady uvidíme, čemu se lidi tehdy smáli. How much is it to Alfreton? 80 pence. How much, Alfreton? 60 pence. How much, Alfreton? 40 pence. There is an easier way to save money on bus fares. If you're unemployed, disabled, or a senior citizen, you can get a travel permit. Alfreton, please. 20 pence. It gets you anywhere in Derbyshire for half the price. A travel permit. No smoking. Isn't it fine, you've got one? We're here to help you. Use this. Tomu se tehdy lidé asi smáli. Myslím, že dneska už bychom se tomu smáli o něco méně, ale přece jenom, nakolik to převažování každé koruny v dlaních je realita dnešních českých seniorů? Je skutečně tohleto už problém, nebo nás to teprve čeká? Víte, já nemám ráda, když ekonomové neznalí věci dělají velmi rychlé závěry. Ono se to stalo zhruba před 14 dny, kdy jsem poslouchala DVTV a ekonom Lukáš Kovanda tam pronesl něco v tom smyslu, že máme nejnižší chudobu v Evropě, tudíž chudí lidé u nás se mají dobře. Což mě poměrně nadzdvihlo ze židle, protože nevím, jestli obecně lidé ví, kolik je hranice příjmové chudoby v České republice za minulý rok.
Za minulý rok hranice příjmové chudoby byla 12 818 korun. A my máme průměrný důchod 14 000 korun. To znamená, že 2/3 důchodců nedosáhnou na těch 14 000. A jenom abychom si pro srovnání uvědomili, je u nás zhruba 150 000 důchodců, kteří mají nižší důchod než 10 000. Takže z tohoto pohledu máme skutečně poměrně vysoké procento důchodců, kteří vlastně trpí příjmovou chudobou. To procento je vysoké, upozorňuje na to i OECD ve své studii k hodnocení penzijního systému České republiky, kterou jsme představovali zhruba před 14 dny. Upozorňuje na to, že důchody jsou v České republice velmi nízké. Takže z mého pohledu ta reforma primárně by měla sloužit k tomu, že jednak samozřejmě sníží nějakým způsobem tu chudobu příjmovou těch důchodců a na druhou stranu zavede maximální transparentnost, aby lidé, kteří celý život odvádí sociální pojištění, tak aby měli přístupnou důchodovou kalkulačku. Na jejím základě si budou moci spočítat, kolik zhruba bude činit jejich důchodový nárok, aby věděli, zda si mají šetřit, kolik si mají šetřit, anebo si nemají šetřit. A to si myslím, že je strašně důležité. Takže vlastně ústředním motem té reformy z té komise byly tři věci. Jednak to byla spravedlnost, druhá byla transparentnost a třetí byla vlastně udržitelnost. To byly tři hlavní elementy, které se linuly celou tou diskuzí komise. Já jsem se dovolil tady krátce ukázat graf, kde vidíme, jak je to s jakoby riskem chudoby v zemích Evropské unie. Je to teda z roku 2017, je to malinko jakoby starší, ale dejme tomu. Tady podle toho ale na tom vypadáme vlastně jako docela dobře, že někde mezi těmi 7 až 14 procenty, jakože nejsme v tom nadprůměrní, tak to bychom na tom zase tak blbě nebyli, ne? Kdyby to, co ukazuju, platilo. Tak ale určitě ještě byste měl ukázat, jestli máte graf metodiky, jak se ta míra ohrožení chudobou počítá. To zahrnuje nějaké další tři elementy. A právě, že ty další tři elementy jsou problém. Jo. Takže proto jsem to právě říkala v těch absolutních částkách, aby si lidé jako v absolutních částkách uvědomili, kolik to vlastně je, že ta hranice je 12 818 korun. Jo, takže moje maminka, která měla 4 děti, s každým byla doma ty 3 nebo 4 roky na mateřské, tak má prosím pěkně důchod 9 000 korun. Vychovala 4 děti. Zkusme z toho žít, ano. Přesně tak. Mě by zajímalo, co si o tom vlastně myslí naši diváci, když, jak prostě poprosím režii o mentální mapu, kterou můžeme zkusit, a prosím naši diváci, pište, která slova podle vás nejlépe vystihují situaci současných seniorů. Tak můžete zase přes to slido, přes ten QR kód, a zadáte tam heslo Nová éra a můžete psát slova, která vás napadají v souvislosti se situací našich seniorů. No, vlastně víme, ví to asi úplně každý, že prostě počty starých lidí narůstají, logicky tím pádem v poměru klesají počty lidí v produktivním věku, a to poměrně výrazně, možná bychom si mohli krátce, jestli to jde, odpovědět na to, kde teda na to brát prachy, protože pokud ubývá těch, kteří do toho důchodového systému platí, a přibývá těch, kteří z něho pobírají, tak to začíná haprovat. A haprovat to samozřejmě bude čím dál víc. Tak, kde ty prachy brát? Měli bychom platit víc na sociálním pojištění, mělo by se ještě víc zdanit, nebo co by se teda vůbec jako mělo? Tak hlavně je potřeba, aby se změnil ten narrativ ve veřejném prostoru. Ve veřejném prostoru probíhá narrativ, že důchodová reforma vyřeší udržitelnost, ale ta rovnice nemá řešení. Z principu věci, kterou jste řekl, tak nejde ten důchodový systém
Při tady těchto věcech, že nám stárne populace, tak nelze vyřešit tak, a nechceme zvyšovat odvody, tak nelze vyřešit tak, že to něco nebude stát. Je potřeba si přiznat už v tuto chvíli, že jsme se stali obrovským solitárem v Evropské unii, protože jsme země, která na financování důchodů používá z 80% příjmy z vybraných, jako příjmy z toho pojistného, a jenom z 20% to dofinancováváme z jiných zdrojů. A zase tady uvedu statistiku, průměr zemí Evropské unie je 52%. Pouze 52% nákladu na důchod se hradí z pojistného a těch zbylých 48% se dofinancovává z jiných zdrojů, to znamená ze státního rozpočtu. Je to zase jedna z dalších věcí, na které upozorňuje OECD. Kromě toho, že máme i nízké důchody, tak OECD upozorňuje na to, že jsme úplně vychýleni v tom systému financování a že je potřeba nastolit více zdrojové financování důchodového systému. Já jsem tady zkusil ukázat graf, teď nevím, jestli je vidět. Asi není. Jo, to asi je vidět. Je vidět, no. Jo, tady to zase vidíme vlastně v procentech z HDP, že vlastně to Česko má nějakých 8,3%, kdežto průměr Evropské unie je 12,5% a eurozóny dokonce nějakých přes 13%. Jo, takže vlastně ten podíl státu na chodu toho důchodového systému je prostě fakt jako malý. Podívejme se tedy na to, jak dopadla naše mentální mapa, jak naši diváci a divačky vlastně vidí situaci důchodců. Tak vidíme, že největší zastoupení, takové nejsilnější mají slova chudoba, nerovnost, nespravedlnost, nic moc, moci nevyskakovat, smutný. A je tady jeden takový malinko pozitivnější názor, že zatím ještě dobrý. Tak děkuju, zatím snad ještě opravdu dobrý. Na základě toho, co jste říkala, je vlastně poměrně zvláštní, jak k tomu přistupuje naše vláda, protože ten problém začíná vypadat jako trošku přece jenom ožehavý, není to úplně jenom nějaká teoretická záležitost nebo libůstka vás ekonomů. Já tady ukážu vlastně, jak to podle takového mediálního odlesku s přístupem naší vlády vypadá. Teď nevím, kde dá ten share screen, už to bude. Tak, tady. Jo. A tohle vlastně je, jak k tomu naše vláda přistoupila. Babiš se ptá, co je důchodová reforma. Kdo bude v roce 2030 u vlády. Jo. Nebo důchodovou reformu už tato vláda asi nestihne. Tak asi nestihne. Pak tady máme. Vláda Andreje Babiše žádnou důchodovou reformu nepředstaví. Já jsem udělal takovou časovou osu, jo? Ono je to z různých období vlastně po září. Tady máme další nezdar Babišovy vlády. Důchodová reforma se do voleb nestihne, přiznala se Schillerová. To se zatím jenom přiznala a dneska simsalabim. 30 let se to nepovedlo, tak se to nepovede ani teď. Jasná věc. Nasrat. Jak je vlastně tady tohle možné? Vy jste vlastně 2 roky v té komisi na tom pracovala a já v tom září, já si to pamatuju jak teď, já jsem měl přes Vysočinu a poslouchal jsem, co o tom vašem návrhu vlastně premiér hovoří. Jo? A hovořil velmi kriticky, nicméně úplně jako bez faktů a bylo to tak, jak jsme zvyklí, jako plné různých jakoby dehonestací. Co se to stalo? Ta vláda má nějaký zájem na tom vlastně o tu reformu se nestarat? Já bych chtěla říct, že to je, myslím, druhý bod programového prohlášení této vlády, že udělá důchodovou reformu. A ta důchodová reforma v tuto chvíli je hotová. Existuje komplexní legislativní návrh v paragrafovaném znění, který bude představen zítra v 9 hodin ráno na tiskové konferenci a bude posunut dál do meziresortního připomínkového řízení.
A já jako předsedkyně komise jsem skutečně odpracovala se všemi ostatními členy komise 2 roky práce v té komisi. Splnila jsem úkol, předložila jsem návrh, kde ta základní architektura má širokou shodu napříč politickým spektrem. Té komise se účastnili zástupci politických stran, kteří v té komisi hlasovali. A obávám se, že v tuto chvíli ta zodpovědnost je v rukou a proto já jako předsedkyně komise říkám nahlas, že jsem taky představila variantu B, která jasně hovoří o tom, že pokud paní ministryně financí a pan premiér budou nadále strkat hlavu do písku, kterou konec konců strkají u spousty dalších věcí, takže je potřeba občanům této země říct, že kolem roku 2030, a to bylo prosím pěkně počítáno před covidem, bude muset dojít k plošnému snížení důchodu zhruba o 11%, po covidu si myslím, že to bude 14 nebo 15%, tak, aby to utáhly veřejné finance. Tohle bude situace, pokud nedojde k důchodové a k daňové reformě. Já jsem důchodovou reformu odpracovala, se všemi členy komise je předložená, celou dobu upozorňuji na to, že ta reforma vytváří časový horizont zhruba 5 let pro to, aby byla provedena i reforma daňového systému. Bohužel namísto reformy daňového systému jsme svědky systematického v podstatě rozvrácení daňového systému. To všechny změny, které teď se schvalují s koncepcí nebo s daňovou reformou, nemají cokoliv společného. Takže v tuto chvíli skutečně osud lidí této země je v rukou politiků, kteří už by se konečně po 30 letech tomu problému mohli postavit čelem. Já bych pro nepamětníky pustil krátkou takovou stranickou reklámku vítězného hnutí, tak jestli můžu poprosit do režie, jenom na připomenutí, co říkala vládnoucí strana vlastně v roce 2018, ještě docela nedávno. Díky za váš čas a podporu. Makáme a investujeme energii tam, kde je to nejdůležitější. Do našich rodičů a prarodičů. Protože si za celoživotní práci zaslouží důchod užít. Všem důchodcům snížíme jízdné o 75%, zajistíme levnější léky a navýšíme důchody až o 918 korun měsíčně. To je 11 016 korun ročně. A seniorům nad 85 let přidáme rovných 1000 korun. To je nejvyšší meziroční navýšení důchodů v historii České republiky. Babičky a dědečkové si to zaslouží, protože našim dětem předávají zkušenosti a dovednosti, které jako rodiče nestíháme nebo neovládáme. Naší povinností je vytvářet jim takové podmínky, aby si mohli podzim života užít. Ano, chceme lepší Česko. Díky za váš čas a podporu. My makáme dál tam, kde to má smysl. Tak, není zač. A já jsem chtěl ukázat ještě tadyhle jeden graf, který je trošku pragmatičtější než tato reklama. Tady vlastně jako vidíme, jak se vlastně vyvíjela ta výše těch důchodů vůči vlastně průměrný mzdě. A tady jako vidím, že do toho roku, já nevím, 2012, 2013, to je vlastně jakoby sešup, který ale pokračuje. S tím samozřejmě žádných 75% slev na jízdenkách nic neudělalo. Možná by to přivítala ta stará paní z té britské reklamky, ale u nás to vlastně moc nepomohlo. Tady vlastně můžeme vidět, ne, tady ne, ale tady. Tady můžeme vlastně vidět, co se možná, podle teda MPSV, jak to vidělo v roce 2017, dneska by to možná MPSV vidělo ještě trochu hůř, vlastně jaký rozdíl bude vznikat vlastně mezi těmi příjmy z pojistného a výdaji a toho se snad já naštěstí nedožiju v nějakém roce 2070, už ten rozdíl bude 4% HDP, což je jakoby fakt hodně, dá se říct. Kde ten stát na to ty prachy může jako teďka vzít? Co může dělat? Superhrubou mzdu zrušil, tam už se nic nevezme, naopak ty peníze bude stát. Co by mohl dělat? Kde vlastně ty zásadní prostředky na to nalít je do toho systému tak, jak je
v těch úspěšnějších zemích Evropy normální, jak by to mohl náš stát vlastně dělat? No primárně, než začneme mluvit o daňovém mixu, tak primárně by měl prioritizovat na straně výdajů. Já si osobně kladu otázku, jestli je fakt důležitá stavba kanálu Dunaj-Odra-Labe první fáze za 15 miliard, která nepomůže nikomu, anebo jestli jsou důležitější důchodci, aby netrpěli příjmovou chudobou. Jsme v době covidu, podnikatele leží na lopatkách, celá řada z nich zkrachovala nebo musí velmi výrazně šetřit na provozních výdajích. Očekávala bych, že stát, který má se chovat jako správný hospodář, začne škrtat provozní výdaje a začne šetřit na provozních výdajích. Že začneme škrtat nesmyslné dotace na výrobní linky pro toastový chleba, který nikdo nepotřebuje. A tady tyto peníze budeme směřovat jiným způsobem. Obrovskou příležitost nám skýtá fond obnovy. To je jedinečná příležitost využít tento fond pro provedení zásadních strukturálních reform v České republice. Konec konců samotné podmínky toho fondu jasně hovoří o tom, že by měl obsahovat ten národní plán obnovy zásadní a velké reformní projekty, které nelze odfinancovat z národních rozpočtů. Co se stalo u nás? Fond obnovy při tom prvním pokusu donešení tohoto fondu obnovy do Bruselu, který ani neschválila vláda, obsahoval například rekonstrukci D1 anebo obsahoval lepení nedostatečného výběru daní, výpadku příjmu státního rozpočtu. A z Bruselu byl vyslán vládě jasný signál. Ten fond slouží k reformním krokům. Ten fond slouží k tomu, že máte jedinečnou příležitost Českou republiku posunout někam dál. Takže například slouží k tomu, aby se z něho financovaly vysokorychlostní železniční koridory. Například. Nebo například provedení důchodové a daňové reformy. Takže za Ministerstvo práce sociálních věcí je v tuto chvíli v tom druhém kole ve fondu obnovy navrženo asi 18 miliard transformačních nákladů na důchodovou reformu. Takže to je druhý bod. Já tady tuto krizi chápu jako jedinečnou příležitost právě udělat tyto reformy díky tomu jedinečnému nástroji, co je poskytován Evropskou unií, protože v podstatě to je fiskální federalismus zabalený v krásném lesklém papírku a obávám se, že tahle ta příležitost se opravdu už podruhé opakovat nebude. Mimochodem dneska byl schválen, jsem dostala zrovna teďka v průběhu SMSku, že byl schválen evropský rozpočet, takže fond obnovy by měl co nejrychleji v červnu příštího roku mít už první peníze uvolněny. No a tou třetí věcí, o které se musí začít diskutovat, je samozřejmě změna daňového mixu v České republice. Typicky například sloučení daňové sazby a odvodů na sociální zabezpečení do jedné sazby. Musíme nějakým způsobem začít zdaňovat digitální sektor. Musíme se pobavit o tom, že příjmy z kapitálového majetku nepodléhají odvodům na sociální pojištění a tak dále. Ale je potřeba tuto diskuzi ve veřejném prostoru vést a diskuzi nikdo nevede, protože to naprosto nesystematické snižování superhrubé mzdy, ke kterému dneska mimochodem jsem taky dostala SMSku, že Senát schválil 15-23%, ke kterému dochází, a to je prostě naprosto nekoncepční věc. Daně se velmi jednoduše snižují, ale neexistuje politická vůle je zvyšovat. A tady, abychom si uvědomili ten deficit těch 130 miliard, já teď nevím, v které podobě to bylo schváleno, jestli 100 miliard nebo 130 miliard deficitu, tak ten se propisuje do každého dalšího rozpočtu, protože nebude mít politickou vůli jakákoliv další vláda zvyšovat daně. A já upřímně říkám, že pokud paní ministryně hovoří v televizi o tom, že budeme velmi pomalu konsolidovat a že deficity žádný problém nejsou, tak z mého pohledu jsou problém obrovský. Konsolidovat budeme muset rychle a je potřeba říct, že pokud se dostaneme skutečně na těch 55% HDP někdy v roce 2025-26, to už je tak obrovský deficit, že nejde vyřešit škrtáním výdajů. Takový deficit se bude muset řešit zvyšováním daní. Takže pokud neuděláme důchodovou reformu, tak naše děti čeká to, že budou mít nižší důchody a vyšší daně. Což je nemilé,
A mě by zajímalo vlastně, jak to vidí naši diváci a divačky. Vlastně slyšíme to, že ten stát je vůči tomu poměrně prostě liknavý. Týdny, tak si nemůžeme dělat příliš iluzí o tom, jak racionálně nebo neracionálně funguje. Mě by vlastně zajímalo, jak se vy osobně připravujete na důchod. Já poprosím naši režii, aby tu anketu ukázala, jak se finančně připravujete na důchod, to znamená nijak, spořím v penzijním připojištění, spořím jiným způsobem, investuji pro zisk v budoucnu, jakoby nákupem nemovitostí, akcí a podobně, soustředím se na podnikání, které mě uživí i v důchodu, investuji do dětí v doufání, že se mi to v důchodu vrátí. Určitě jsme na nějakou možnou důležitou variantu zapomněli, na to se možná zeptám. Chybí tam nějaká dobrá osobní strategie, kterou by se tam slušelo zařadit do těch osobních přístupů, které se mají vyvarovat té chudobě v důchodu? Já myslím, že to. Jo? Jak se připravujete vy? Tak já jsem to tady chtěla vytknout, jako auto. Jo, no my nemůžeme, to můžou právě jenom naši diváci a divačky. No. No tak samozřejmě, že spoříte. Spoříte. A v penzijním připojištění stojí to za to, nebo stejně tam z toho jako vlastně nic moc nezbyde? Já mám strašnou ozvěnu. To možné, technici? Haló? Jo, už je to... Já vás slyším dobře. Jo. No, já si samozřejmě spořím asi od 18 let v penzijním připojištění s tím naprosto chabým úrokem, který nepokrývá ani inflaci, ale samozřejmě, že člověk si ještě spoří jiným způsobem než v penzijním připojištění. Tak, podívejme se na výsledky ankety, jestli už je máme k dispozici. Simsalabim. Tak, že by se nikdo nepřipravoval nijak, tak nikdo takový mezi našimi diváky není. Nejvíc lidí, 40% spoří v penzijním připojištění, 20% lidí spoří jiným způsobem, další pětina investuje pro zisk v budoucnu a pětina taky investuje do dětí v doufání, že se jim to v důchodu vrátí. To, že by se soustředil někdo na podnikání, které uživí i v důchodu, tak nikdo takový není. Já jsem stejně ani nepřišel, jaké by to mohlo být, ale aspoň jsem to zkusil do takové ankety dál. Jedna věc, která je důležitá, vy jste ji zmínila, jsou prostě daně. Jo? Mluvila jste o tom, že to daňové zatížení jednotlivců, zaměstnanců a tak, je něco, co by se ještě hýbat mělo, ale kde... si myslím, nebo kde to vypadá, že jsou velké rezervy, jsou prostě firmy, jako zdaňování korporací. U nás to vypadá, za chviličku ukážu ten graf, ale u nás to vypadá, že my korporace zdaňujeme vlastně poměrně o dost méně než v Evropě. Je to pravda vůbec a mělo by se s tím něco dělat, podle vás? No je to pravda, ono je to pozůstatek, respektive je to problém všech postkomunistických zemí, protože po roce 89 jsme tady měli investiční pobídky a lákali jsme zahraniční kapitál, potřebovali jsme zahraniční kapitál, takže když se podíváte, ano, tak my jsme jako relativně uprostřed. Jsou země, které mají vyšší zdanění než my. Já jenom chci říct, že z mého pohledu je potřeba extrémně rozlišovat, protože tady ta covidová krize skutečně položila na lopatky především malé a střední rodinné firmy, roky budované biznesy, rodinné, kde celá rodina se podílela na budování. A ty biznesy jsou v tuto chvíli takovým způsobem zasaženy, že představa, že se jim v tuto chvíli budou zvyšovat korporátní daně, je naprosto lichá. Naopak, jim by se mělo ulevit, protože jsou to tahuni ekonomického růstu, vytváří 80% pracovních míst v České republice. Ale je potřeba si říct, že ty velké firmy skutečně jsou zdaněny nedostatečně, protože
Velké firmy na rozdíl od těch malých mají lidský a finanční kapitál na daňové plánování a když se podíváte na empirické výzkumy, tak prakticky platí o třetinu nižší daně než malé a střední podniky. To daňové zatížení jejich je nižší právě proto, že jsou schopni a umí, mají na to prostředky daňově plánovat. Takže z mého pohledu v tuto chvíli si myslím, že by měla být diskuze o tom, jak pomoct malým a středním a to daňové břemeno trošku přenést na ty velké podniky. Jo. Když se podíváte, jak byl udělaný lockdown, tak ten lockdown byl udělaný extrémně diskriminačně. Nadnárodní řetězce prostě mohly prodávat obuv ve svých supermarketech a tamhle paní, která měla svůj obchod, který roky živil, prodávala jenom obuv, tak ho prostě musela zavřít. A to je něco, co bylo strašně špatně a co velmi poškodilo skutečně české firmy, drobné podnikatele. A je potřeba teďka nějakým způsobem jim pomoct a kompenzovat to. Zeptejme se nikoli teďka našich diváků, ale lidí v Jihlavě, kde sídlí právě zde pořádající Centrum dokumentárního filmu, co si myslí v anketě oslovení Jihlavana a Jihlavanky o tom, co by stát ohledně důchodů měl dělat. To si nedokážu představit, protože posunout delší odchod do důchodu ve vyšším věku, vlastně ty lidi to fyzicky nedají a prostě tam by to chtěl nějakou reformu, aby si každý přispíval víc, nebo já nevím, prostě nějakým takovýmhle způsobem. Nejsem si jistý vůbec, jak to řešit. Tak předně by měl stát zaměstnat, obsadit odborníky, kteří by o tom mohli rozhodovat a ty by už potom si s tím poradili. No tak tohle, kdyby někdo věděl, tak asi dostane Nobelovu cenu. V každém případě mi přijde, že ty opatření, které se teď dělají, jsou velmi nesystémové v tom smyslu, že vlastně nivelizují jakoby, nebo jsou stejná pro všechny důchodce, pro všechny lidi, kteří jsou v důchodu a nejsou schopni rozlišit, kdo tu pomoc potřebuje víc a kdo ji potřebuje míň a to považuji za zásadní. A jinak si myslím, že by možná stát měl motivovat lidi k tomu, aby se o sebe postarali trochu víc sami, aby prostě měli tu snahu na ty zadní kolečka nebo na ten pozdější věk myslet. A je jedno jak, jestli tím, že budou mít 8 dětí, které se budou starat a oni se pak budou starat o ně, anebo tím, že teda se budou snažit mít majetek, který je zabezpečí, ale prostě nespoléhat na to, že se o mě někdo postará, protože to asi nedopadne. Tak to konec konců můžeme vidět, možná, že k tomu, aby se každý sám snažil co nejvíc zabezpečit stát, to motivuje ukázkami vlastně vlastní neschopnosti úplně asi nejlépe. Co říkáte vlastně na to, co zaznělo u toho prvního oslovaného, ta úvaha nad tím pozdějším odchodem do důchodu? Není tady to řešení, kdyby se třeba chodilo do důchodu v 90, tak nebudeme na to tolik peněz potřebovat? Je pravda, že další věcí, na kterou OECD poukazovalo, byl věk odchodu do důchodu a to, že ho ve srovnání s ostatními státy máme poměrně nízko nastavený. A my ekonomové víme, že zvyšování věku odchodu do důchodu je strašně jednoduchý nástroj, který ten systém umí velmi rychle vychýlit zpátky do plusu. Ale na druhou stranu je potřeba říct, že si musíme uvědomit, že nám neroste délka dožití ve zdraví. A to je to, o čem hovořil ten pán, že to lidi fyzicky nezvládnou. Nám se možná prodlužuje věk, ale neprodlužuje se věk dožití ve zdraví. A když se ten věk odchodu do důchodu zvýší a přitom se neprodlužuje ta délka dožití ve zdraví, tak to znamená, že to vlastně ve finále ten systém zatíží ještě víc, protože velké procento občanů bude končit v invalidním důchodu. Takže to musí být skutečně nastaveno velmi pečlivě a velmi pečlivě vybalancováno. Součástí té důchodové reformy, která bude předkládaná zítra, není zvyšování věku odchodu do důchodu. Já jsem tady ještě rychle našel graf, kde se ukazuje vlastně ten důchodový věk, tak my budeme prostě pod tím průměrem OECD, tak jenom jsem to divákům, takhle vy to znáte, ale divákům jsem to ukázat chtěl.
My tady máme, vidím tady několik diváckých dotazů, tak s dovolením jeden hnedka vytáhnu. To je podle mě zajímavá otázka. Může pro to zlepšení situace vůbec jako v důchodech něco udělat i soukromý sektor nebo prostě bankovní systém? Může jakoby nějaká jakoby nestátní sféra s tím něco udělat? Jakoby iniciovat, tady to píše čtenář, iniciovat nějakými prostředky v soukromém sektoru sociální solidaritu? Jakoby vymyslet prostě nějaké schéma, které by pomohlo z boku to nějakým způsobem řešit? Tak já si spíš myslím, že to je o tom třeba nabízet daleko širší paletu finančních produktů zajištění na stáří, protože ten třetí pilíř je naprosto neefektivní, konec konců to konstatovala i OECD v té studii. A na západ od nás jsou například dostupné finanční produkty typu reverzní hypotéka. A jsou to produkty, které fungují tak, že například zastavíte vlastně bance svůj dům, ve kterém žijete a ona vám doživotně vyplácí rentu, což je část jakoby důchodu. A potom, až zemřete, tak vlastně ten dům přechází té bance. Jo? Je celá řada takovýchhle nástrojů, které jsou využívány v západním světě. Velmi často jsou to třeba ti důchodci němečtí, kteří jezdí na Havaj a tak dále, tak používají tyto nástroje pro zajišťování na důchod. Já se osobně obávám, ale že postkomunistické země a vnímání majetku naše vlastně nám nedovoluje a myslím si, že použití těchto produktů by v naší společnosti nebylo nějak jako velmi nebyly by hojně využívány, protože u nás to spíš vnímáme jako, že majetek se dědí. A nedovedu představit, kolik procent lidí by třeba šahalo k takovým nástrojům. A už mám zase ozvěnu. Mm-hmm, tak snad ozvěna přejde. Já zkusím teďka mluvit já, třeba to odezní. Já bych se vlastně na to, o čem jsme mluvili, rád zeptal diváků taky ještě v naší další anketě. A to je, pardon, hned se tomu podívám, vlastně jak oni si myslí, že by k těm starobním důchodům měl přistoupit stát a kde by stát vlastně na ty důchody starobní měl vzít peníze. Já vím, že už jsme leco slyšeli a teď už to tím bude trošku ovlivněný, ale přece jenom. Tak měly by to být větší daně jednotlivců nebo větší zdanění zisku firem nebo větší odvody na sociální pojištění, uspořit na to v jiných oblastech státních výdajů. Nikde takhle to stačí. Tak prosím, hlasujte. My dva zase nemůžeme, ale některé věci jste řekla. Vy jste říkala to uspořit na to v jiných oblastech státních výdajů. Proč ne? Ten kanál Odra Labedunaj, to je stejně hovadina, ale co jsme neříkali, jsou ty větší odvody na sociální pojištění. Nedalo by se nám třeba OSVČ napařit ještě víc nebo trošku ještě uškubnout zaměstnancům, tam vždycky jak jde brát, ne? Tak já musím říct, že jsem to říkala, to je jaký divný, já vás teďka nevidím, já vidím to hlasování, totiž tak jsem tak chvilku, jak jsem neviděla ten obličej, si říkala, jestli tam jste. Pro zvyšování odvodu na sociální zabezpečení jako rozhodně není žádný prostor. Ty odvody jsou tak vysoké, že extrémně jako náklady na práci díky tomu jsou strašně vysoké, trpí zaměstnavatelé, takže ta rovnice řešení důchodové reformy nemůže jít cestou zvyšování odvodu na sociální zabezpečení. Na to už žádný prostor není. Prostě není. Jo? Pro ilustraci u nás ty odvody na sociální zabezpečení, pokud si dobře vzpomínám, tak je to pro zaměstnavatele, když to sečtu, 28%, zatímco průměr v zemích OECD je 18%. Jo? U nás ty odvody, to zatížení té práce je strašně vysoké, strašně. Mm-hmm. Poprosím výsledek ankety, jak to vidí naši diváci. No,
Helejte, největší zdanění zisku firem vyhrálo divácký žebříček, je to 67% diváků a potom třetina vlastně dává přednost tomu, o čem jste mluvila předtím, to znamená uspořit na to v jiných oblastech státních výdajů. Ale vidíme, že teda i diváci vidí, že vlastně to zdanění zisku firem by za to stálo. Konec konců proč ne, ale říkal jste, dlouho to trvá, nedá se na to prostě tak dlouho čekat, jakoby ty dnešní důchodci těžko se něčeho takového dočkají. Ale mě v souvislosti s tím napadla vlastně ta otázka, bavili jsme se na začátku, že to téma těch důchodů všechny vlastně jako otravuje, jo, z mnoha důvodů. Mladí lidi to nemusí zajímat, protože to, až budou starý, to je prostě daleko. To byste se divil, jak právě mladí lidi to zajímá. A vy jste říkal, že jste spořila teda od 18, to je mm-hmm. pravda. Mm-hmm. Já ne. Ale... já jsem studovala finance, takže... To jste k tomu měla fakt blíž. Tak to mě trošku boří té hypotézu, protože já jsem myslel, že mladí lidi to nezajímá a starý lidi, těm už to může být jedno, protože během jejich důchodu už se toho za stolik jako moc nezmění vlastně. Ale jestli vám můžu skočit do řeči, jo? Já si nemyslím, že mladí lidi to nezajímá, jo? Je potřeba si uvědomit, že když mladý člověk skončí školu a chce založit rodinu a má malé děti, tak spíš řeší nedostupnost bydlení, že jo, a musí okamžitě alokovat prostředky do bydlení, tak mladé rodině se dvěma dětmi prostě nezbývají finanční prostředky, jak si přispívat, ještě spořit někde na důchod. To je fakt, který je nutno vzít potaz, že je prostě velká část populace, která má takové příjmy, že prostě není schopna si na ten důchod šetřit. Přesto všechno poctivě pracují celý život, odvádí odvody, tak se domnívám, že skutečně stát má povinnost zajistit takovýmto lidem důstojné důchody a prostě proto by měl pečlivě vážit, zda bude lít peníze do nějakých nesmyslných projektů, anebo jestli bude prostě akumulovat peníze na to, aby udělal důchodovou reformu. To si prostě myslím, že je jako základní omega, nebo základní alfa a omega, a že je prostě potřeba občanům říct, tak jsou důchody občanů prioritou nebo ne? Bych skoro netušil a tušil, jaká je odpověď. Nicméně... No, populistická odpověď je, že ano, ale mezi tím schválím 15 miliard na kanál, že jo? Upřímně, když si vezmeme dnešní situaci, kolik vy byste si představovala, že by byl dobrý důchod? Já jsem teďka poslouchal... Je to vlastně taky skupina ekonomů a sociálních vědců, který se snaží zkonstruovat, jak to je, důstojnou minimální mzdu nebo něco, nebo důstojný příjem. Důstojný průměrný příjem. No, tam se dobrali k nějaké částce 35 tisíc korun, to samozřejmě málo kdo dneska má. Jak by to bylo s důchody? Co vy byste považovala dneska, kdybyste měla říct jakoby částku, kdybyste teďka byla důchodkyně, kolik byste myslela, že prostě je docela dobrý důchod? Ne, abyste jako to přehnala, jo, ale zároveň, aby to nebyla sociálka, aby prostě za to celoživotní úsilí tady v Komisi pro spravedlivé důchody a v jiných tělesech a za to učení a všechno, kolik byste si tak říkala, že by mohl být v pohodě důchod, abyste nebyla naštvaná? Tak já vám řeknu v mezinárodních srovnáváních, co je považováno za jakoby udržitelný důchod, tedy důchod, jako, který neznamená, že člověk padá do chudoby, ubývá uváděna hranice 30% průměrné mzdy. Jo, 30% průměrné mzdy bývá uváděna hranice. No jo, jenomže když u nás ta průměrná mzda celkově jako nízká, tak u nás třetina z průměrné mzdy je vlastně ta sociálka, kterou máme teď, ne? No, to je jakoby další věc. Průměrná mzda v tuto chvíli teda je kolik? No, kolem 30 něco. No, 35, kolem... ne, myslím, nebo 36. To myslím v Praze, jo. Ale nejsem si jistý. No. Takže to se pohybujeme někde kolem 10 000 korun. Chodu, tak zkuste žít za 10 000. Ne. Zkuste žít za 10 000, no.
Já bych se rád na to zeptal i našich diváků, jestli můžou do té mentální mapy, která se teďka objeví, zase se to dá udělat skrz ten QR kód, tak jestli můžete napsat částku jednu, kolik vy si myslíte, že by bylo na to, aby to byl důstojný starobní důchod? Ale já teď nechci, aby vyznělo, že si myslím, že jako 30% průměrné mzdy je důstojný důchod. To jsem říkala, kolik ne, to tak nevyznělo. Mezinárodním srovnání, jo? Jenom jakoby pro obrázek. Ne, to tak určitě nevyznělo. Tak, zkusíme, jestli se začnou objevovat nějaké cifry. Tady nám do chatu jeden divák napsal, kolik je teda ten průměrná mzda. A je to opravdu, jak říkáte, vy, těch 35 400. No, 35 400, já jsem si myslela. No. Jo, takže nějakých těch 11, 12 tisíc by byl ten důchod, no. Což je, akorát, že možná tady to měřítko evropské nepočítá s tím, že někdo má tu průměrnou mzdu vlastně takhle nízkou, protože z toho by se v podstatě nedal zaplatit ani noční nájem. A podíváme se, jestli už se nám tam něco objevuje, nebo ještě to necháme chvilku jet. Když jsme mluvili vlastně o tom politickém přístupu k tomu tématu, jakým způsobem by podle vás šlo vlastně vůbec podnítit seniory, aby toto bylo vlastně pro ně to volební téma? My jsme viděli z kraje vlastně tu reklamu Hnutí ANO, které to akcentovalo, dali se s tím práci, byla to pěkná animace, všechno, nestalo se nakonec nic, ale jde vidět, že pro to hnutí to téma teda jako opravdu bylo, jo, minimálně deklarované, možná už ne potom pracovní, ale to je samozřejmě jiná věc. Co by podle vás jakoby mohlo vůbec jakoby podnítit, aby jste říkala, mladí lidé to berou vážně, tak aby to takhle vážně brali i ti seniori, i třeba s ohledem na tu mladou generaci? No tak já nevím, jaký apel by mohl někoho podnítit. Každopádně já myslím, že každý rodič primárně chce, aby jeho dítě se mělo líp, než se má on. Takže jako z této nějaké premisy nebo hesla, z kterého já vycházím jako matka, protože já prostě bych udělala cokoliv, aby se moje děti měly líp. A nevím, jestli jsem divná, nebo asi žiju v nějaké bublině, ale tohle si osobně myslím, že by přece toto by měl být ten primární, zásadní a dostatečný jako důvod k tomu, aby lidé chtěli důchodovou reformu a takovou, která prostě zajistí, že budou jako důchody aspoň trochu důstojné a nebude velká část důchodců pod příjmovou hranicí chudoby. Podívejme se prosím na výsledek mentální mapy, jak to vidí naši diváci, že by byla, jo, já to vidím trošku malinký, ale vidím tam 18 tisíc, 20 tisíc, 15 tisíc, 21 tisíc, nebo tak nějak 17 tisíc. No, takže by to vlastně znamenalo tak nějak zhruba o polovinu víc než je teď a vlastně by 50% průměrné mzdy. No. Tak to by se dalo vzít jako docela dobrý politický požadavek. Tak kdybyste mohla pana premiéra prostě požádat. Když si tady tu situaci vezmete, kde se dneska vlastně nachází nějaká politická síla pro to tady na tohle zatlačit, udeřit a tak. Protože vy jste vytvořili vlastně rozsáhlou odbornickou skupinu, která vlastně udělala takovou vlastně úplně jako perfektní, věcnou, jasnou prostě analýzu toho, co by se mělo dělat a proč by se to mělo dělat a tak. Potom přijde prostě premiér, vlastně to tak v podstatě jako ignoruje, zabalí, je to prostě jako moc práce. Kde se dneska nachází nějaké jakoby těžiště, jakoby síly, která by to mohla prosadit? Jak to vlastně jako udělat? Protože počítám, že podporu veřejnou občanů, voličů to prostě jako mít musí. Tak já musím říct, že tak, jak bude zítra ta tisková konference, jak jsem říkala, paní ministrině to předloží do mezirezortního připomínkového řízení a zcela jistě to nějakou formou do Poslanecké sněmovny doputuje. Takže
Takže skutečně jako ta loptička teďka je na straně politiků a na tom zda se dokážou zhodnout například na tom prvním kroku, to znamená rozdělení toho pilíře na první, na nultý, na ten minimální důchod, základní minimální důchod a na ten první, což jako je před výrazné zjednodušení systému, umožnilo by to prostě udělat daňovou kalkulačku, občané by věděli, jaký mají důchodový nárok a potom by se dál v tom domečku dali stavět příčky, dala by se tam oceňovat péče, řešit se náročné profese, řešit se pracující důchodci a tak dále, ale znovu opakuji, v té komisi byli zástupci politických stran. Byli tam zástupci i hnutí ANO, ta komise hlasovala a skutečně jako naprostou většinou hlasů a ta komise na začátku bylo prorokováno, že za dvě komise tam nebude chodit nikdo a já musím říct, že já měla celý ty dva roky, jsem měla narvanou celou tu zasedačku, tam chodilo mezi 38 a 30 lidmi, protože prostě oni se zajímali, protože to skutečně byl dialog, konstruktivní dialog, nedocházelo tam k žádným se očerňováním, tak jak v poslanecké sněmovně. Takže ten konsenzus té komise něco prostě odráží, nějaký prostě politický konsenzus odráží. Samozřejmě je před volbami, ale já chci říct to, že skutečně to rozdělení, ten první krok, to rozdělení toho prvního pilíře na ten základní důchod a na tu zásluhovou část, není politikum. To je technická věc s rozpočtovým dopadem 0 miliard. Ta se dá udělat do voleb a každá z těch politických stran si v tom domečku v rámci volební kampaně může ty příčky malovat nějakým jiným způsobem a může to voličům malovat jiným způsobem a nechť voliči rozhodnou, jaký ten způsob preferují. Ale znovu říkám, že tu základní architekturu, na tom skutečně byla shoda, nevidím důvod, na tom není nic politického, s nulovým rozpočtovým dopadem, skutečně nevidím důvod, proč by ten první krok měl být nebo neměl být učiněn, ale bohužel jsem slyšela několikrát pana premiéra říkat ty důvody, proč to nejde a fakt tam bylo nula a emocí tam bylo 100. No, když vidíme, jak se v tom ten stát jakoby plácá, určitě my jsme taky v Evropě jako jediní, jsou taky jako další jako vlády takovýchhle jako specialistů, ale nestačilo by potom přece jenom, já nevím, vzít trošku pod krkem Google a prostě další tady ty obří globální prostě korporace prostě s těma jako obrovitánskýma ziskama, zároveň páchající prostě různý společenský škody, vzít si takovou 20 nejobrovštějších prostě nejglobálnějších korporací kolektivně v nějakým konsorciu národním státu je na daních podojit tak, že by na ty důchody úplně v pohodě bylo a nemuseli bychom se tady patlat jakoby tady s těma drobnostma. Ale já bych jako promiňte, ale my narážíme na politickou impotenci. To je problém. Problém je politická impotence. Jako v momentu, kdy se panu premiérovi a paní ministryni financí začne chtít, tak to půjde. Jako paní ministryně financí prodává dluhopisy, který nevydělají málem ani na inflaci po 6 letech, ale odmítá důchodovou reformu, aniž by ji viděla. Já jsem ochotná přijmout jakékoliv argumenty, já jsem ochotná diskutovat. Já jsem akademik, mě diskuze obohacuje, otvírá mi nové prostory, ale ta diskuze tam musí být. Pokud někdo odmítne návrh, aniž by ho viděl, z mého pohledu je to poměrně jasný signál. Ptá se v návaznosti na to, co říkáte vy, divačka Jarka, je něco, co můžeme udělat my všichni pro zlepšení situace? Co může vůbec, já nechci říct, že ten, kdo píše, je obyčejný občan, protože to nevím, ale dejme tomu, co může takový jako běžný občan, třeba jako já vlastně udělat. Jste říká, tam chodí jako milion lidí na tu komisi, všechny to jako zajímá a pak to stejně jakoby takhle jako dojede. Co teda jakoby normální člověk? Já si jako myslím, že je potřeba fakt vytvořit ve veřejném prostoru tlak na to, aby se věci změnily. My jsme v rámci koronervu některé věci dokázali ve veřejném prostoru na tom jaře, ty ekonomické, prosadit prostě veřejným tlakem, že jsme chodili, vysvětlovali, říkali, jak to má být. Zrealizoval se střípek, ale zaplať pán Bůh za ten střípek, který se zrealizoval. Takže
Z mého pohledu skutečně je to jedině tlak ve veřejném prostoru, na sociálních sítích. To je to, co si myslím, že když se bude ozývat z každého rohu, protože naše vláda velmi dá na PR a zkoumá, co si občané přejí, takže když se z každého rohu bude valit, chceme důchodovou reformu, tak to třeba pana premiéra přesvědčí, že to je důležitá věc a že jakoby ten rok dokonce neměl strkat hlavu do písku a že by se měl pokusit najít v poslanecké sněmovně konsenzus na té změně architektury. Což vy osobně ve veřejném prostoru děláte celkem intenzivně, to mi přijde prostě super, ale abyste mi neutekla z té otázky, nedalo by se přece jenom jakoby ten korporát, který přece jenom trošku jako zmohutněl za poslední roky, zvlášť díky jako tomu digitálnímu prostředí, jsou vlastně jakoby tam ty úhlavní zdroje pro ten sociální smír. A to nejsou jenom důchody, to jsou další oblasti, kde by se ten zisk dal trošku přerozdělit přece jenom. To jako určitě jsou. Já bych to jenom opravila, že si nemyslím, že Google a Facebook páchají jenom zlo. Myslím si, že zrovna takový Google páchá i dost dobrá. No je potřeba vždycky na to nahlížet z více stran. Ono možná to zlo pramení z toho, že do jisté míry stát jako neumí regulovat právě ten digitální sektor a my se na ty firmy proto kvůli té neexistenci regulace díváme tak, jak díváme. Ale každopádně ty firmy jsou tak globální, že je prostě potřeba akci na úrovni Evropské unie a tam je prostě potřeba, aby zase Česká republika přestala hrát prostě si na svém písečku a zapojila se a měla nějakou strategii tady v tomto vyjednávání a priori neodmítala stejně tak jako tady všechno z Evropské unie přijmout, protože to prostě někdo vymyslel v Bruselu a přitom ten někdo v Bruselu jsme my, protože ten Brusel tvoří členské státy, což je naprosto absurdní, protože tady ten narrativ, že si to rozhodl někdo v Bruselu, je skutečně absurdní, protože v tom Bruselu je 27 členských států a je tam i ta Česká republika, takže my máme aktivní možnost to ovlivnit, jenom musíme vědět, co chceme. A obávám se, že my nevíme, co chceme. Aspoň já jsem za poslední dobu neviděla žádnou konzistentní politiku v rámci EU z naší strany. Podívejme se prostřednictvím mentální mapy, jak na základě toho, co jste teď za celou dobu řekla, vlastně jaké jsou možnosti, ale zároveň v jaké oblasti vidíte vlastně jakoby tu nečinnost nebo nezájem vlastně těch rozhodujících činitelů. Tak já bych se rád ještě teďka v závěru našich divaček a diváků zeptal, když si představíte v budoucnu sebe, když si v budoucnu představíte sebe ve starobním důchodu, jaké slovo nebo slova vyjadřují vaši představu nejlépe? To znamená, zkuste pojmenovat svoji možnou situaci ve starobním důchodu, až v něm budete, pokud už v něm nejste. Zkuste psát a když ho odhledneme od těch důchodů, protože to samozřejmě není jediné téma, kterému se věnujete, kde vidíte vlastně u nás jakoby další ty nejdůležitější oblasti, kde by bylo potřeba vlastně posílit nějakou důstojnost a rovnost, kde vidíte další deficit kromě toho důchodového systému, kde fakt jakoby bylo potřeba, aby se stát angažoval, kdybyste řekla jednu nebo dvě oblasti, které vám přijdou klíčové. Jste říkala posílit rovnost, no tak to je asi určitě politická scéna, když se podíváte na zastoupení žen a mužů v poslanecké sněmovně nebo v senátu, tak to je prostě asi typickým obrázkem toho, kde je potřeba s těmi rovnými příležitostmi jako velmi dobře pracovat. No a ostatní oblasti, kde je samozřejmě velká deficit, kde je velký deficit, tak to je prostě věda, výzkum, vzdělání a sociální služby, že jo, já teď tady u těch sociálních služeb myslím objemem prostředků, které do těch sociálních služeb plynou a tak dále. No je prostě celá řada jako oblastí, které by měly mít v tuto chvíli jako prioritu, jo. Jako hlavní oblasti, které by se stát měl primárně věnovat a je to brzda ve všem, je digitalizace státní správy. Mhm. Dobře, podívejme se na výsledek naší mentální mapy.
jak to dopadlo. Tak, lidé se svůj důchod představují takto. Nejistota, přežívání, obavy, smrt, strach, no tak smrt, ano, strach, skromnost, jo, takže jsou to poměrně jako, jakoby temné představy. No, ale taky tam někdo píše party, jako. Je tam party, ta je dobrá, rodina, jasně, zahrada a dílna, fajn, a sledování důchodový reklam. Nejštětnější odpověď, to bude teda veselý důchod. A já bych na závěr ještě chtěl pustit videoanketu opět z hlavy, jak se budete mít v důchodu, ale ještě těsně předtím jsem si všiml, že nám tady přestála ještě jedna divácká otázka, tak já ji s dovolením přečtu. Jana Sichrová se ptá, jak jste vymysleli, je to myšleno asi v tom návrhu na reformu, že by se mohly vyrovnat důchody mezi muži a ženami, když vlastně se vrátíme tímhle k té rovnosti, o které jsme mluvili před chviličkou. Protože ten rozdíl tam je nějaký. Jo. Já to samozřejmě úplně konkrétně nemůžu říct, protože ta tisková konference je až zítra, kde to představujeme, ale na komisi jsme projednávali několik návrhů, ať už to byl fiktivní vyměřovací základ, nebo bonus za dítě, nebo společný základ, společný vyměřovací základ manželů. Takže na to tam je myšleno a je v tom návrhu bude představen nástroj, který by měl ocenit to, že ženy pečovaly část své kariéry, nebo muži třeba pečovali část své kariéry. Mm-hmm. Takže zítra všichni sledují. 9 hodin ráno. Kolik je to hodin? 9? 9 hodin ráno. To se dá, to není takový problém. A nyní pusťme si anketu z hlavy, kde se ptáme lidí, jak si myslí, že se budou v důchodu mít finančně. Myslím si, že finančně na tom budu skvěle a velice se na to těším. Kromě tomu, že jako počítám hodně dopředu, tak jsem se zabezpečil, abych měl nějaký příjem prostě z něčeho, ty peníze zainvestované. No, já si myslím, že se důchodu vůbec nedožiju, že se vlastně do důchodu vůbec nedostanu, protože ten věk odchodu do důchodu se tak strašně prodlužuje, že si myslím, že to opotřebení bude tak velké, že se ho asi nedožiju, ale jestli se ho dožiju, tak se pokusím udělat všechno pro to, abych měla aspoň na základní život. Ale je to tak strašně daleko a ve světle třeba toho, co dělá naše vláda za posledních pár týdnů či měsíců, si vůbec nedokážu odhadnout, jak budu zabezpečená třeba ze strany státu. Tak, kdyby to skončilo tou druhou odpovědí, tak by to bylo optimističtější. Každopádně dostali jsme se tím do konce. Já bych vám chtěl moc poděkovat. Mám velkou radost toho, že jsme tady spolu mohli být. Přeju vám hodně zdarů na vaší důchodově reformní misi. Ať se to zítra podaří. Děkuji našim divačkám a divákům, že byli s námi. A tady tohle byl vlastně poslední letošní díl tady toho online cyklu Nová éra. Uvidíme, jestli bude na jaře další. Každopádně díky moc a těšilo mě a budu se někdy těšit opět. Mějte se pěkně. Děkuji za pozvání, bylo mi ctí. Naschledanou. Naschledanou.